Vítejte u dalšího festování. Dneska si ukážeme, jak se dá štípat polínko pomocí akuvrtačky a takovýhle štípacího trnu. Takhle, já tomu říkám taková moderní sekyrka. Chce to mít trošku svalíky, protože přeci jenom to udržet musíte, ale je to třeba snazší než ta sekyra. Nezapomeňte na bezpečnost, rukavice, brýle. Dáme si chlapáckou 42, přepneme si na jedničku. Když vám zbydou třeba takovýhle odřezky na stavbě, tak si je můžete hned pomocí trnu naštípat. To dřevo si takhle uchopíme na šikmo a trn dáme takhle pod úhlem do hrany. No a cukuletu máme na zátop. A ještě se mrkneme na to, jak se dá použít trn při štípání polen. Maximální točivý moment, přepneme na jedničku, což je utahovák. Vezmeme polínko do jedné ruky, dáme takto šikmo a na druhé straně nástrojem na štípání začneme štípat. A je naštípáno. Je to ostrý. Tak zas u dalšího festování. Ahoj.